Takže zdar, jsem tady zase a tentokrát jdeme hrát Skywars a jsem tady s dvouma kámošema. Já jsem Maroš. No a půjdeme si zahrát teda Skywars. Tak jdeme asi na to, ne kluci? Tak 3, kde jste? Tam jste, pojďte, počkej, on se lagnul. Pojď. Tak 3, 2, 1, skočte tam. Já tě mám. Jo, ne, nějaký dort, nebo co to je, tyjo. Skáču, kde jste? Já už si vedle mě. Jo, vidím tě. Jo, když už hrajeme všichni tři. Super věci. I když něco co mi je aj úplně navíc. No. Já nechápu třeba na co nám je ten, jak se to jmenuje, počkej, vodítko, na co nám je vodítko, tyjo. No na to nám jsou nůžky a nejde tak. Tak nůžky se ti budou hodit, tady máš vlnu. Ale nůžky se ti budou hodit, tady máš vlnu, že? Na vykopání vlny. To je to rychlejší. Ty on už je někdo uprostřed asi, ne, není dobrý. Já jsem daleko od prostředka, to není fér. To je držka, on už je uprostřed, hej kámo, já se bojím. On mě zabije. No ty debil. Já se k jednomu z vás portnu, nebo jakoby k jednomu z vás se pokusím přelíst. Já jdem ku tebe, ty jsi hned vedle mě. No, jdeš ku mně. Jo. No. Já vás asi vás. Já zrovna přelejzám k němu. Hej, počkej. Ty vole, já jsem teď na... Teď jsem málem spadnul. Čau, já jsem taky vedle tebe, já jsem tady. Skáču. Jo, tady seš, ještě vidím. Já přelezu ještě k tobě nějako. Tak, tu máme automaticky volnovač. Jen. Mich to nemá zabít. Já tady jsem dobrý, jakože nemám kliknout. Jsem prý nějakou práci teď. To jsem já. Tady nic zajímavého nemá. Hej, sežerte to někdo, sežer to. To je hajzl, on se tady odkopává od nás. Kreju tě, jdi. Ty jsi cikantý, ty rabuješ blínu. To spadlo. Já ne. Já žijem. Tak, to jde po mně. Ty debil. No. Já už jsem mrtvý. Když by mě teď zabil zrovna. Já jsem najednou tou bonusovou hostu. Já na vás čekám na spawnu, já to teď zatím stopnu, hoši, jo? Jo. Sakra, zapomněli jsme zapnout nahrávání. Vypadni ode mě, vypadni ty mrzáku. Tady jsem. Mám pro vás železné tě. Dojď, jaký peněz mám máti?
Hej, cože? On tě podkopal. To je hajzl. Se střelil. Já dneska prostě nevyhraju, hoši, já mám takovou smůlu. Tak já ho zatím zase... No, teď 3, 2, 1 teď. Já tam jsem. Jo, já taky. Jo. Jsem na nějaké mapě Depalma. Jo, jsme tam všichni 3. Guns plnou čestu, hlavně enchantovaných leather pocket. Dost dobrá čest. Ty fire charge se můžou házet? Ne. Hoši, mám pro vás meč enchantovaný a brnka enchantované. Já je mám taky. Jako to... Budeš skákat a... Uspěch. Jdem na něj. Co, na ten malý nebo na ten velký? Na ten malej, on je blízko strašně. No, ale nemám konflikt. Mám tam 5. Jo, dobrý, my už hrajeme přece, že jo? No, já jsem na chvíli stoupil. No. Ty hraješ, jo, točím, ty hraješ taky, ale. Mám hej. Kde jsi? Já skáču. A já si bojím cestu na ústí. Tak bojuju dál. Já 18 15 budem muset jít, hej. Za hoďku. Čiž 17 za chvíli, hej. Jo, tak Do kedy jsi tu? já? Hej. Nebo kdo? No ty. Já nevím. Já tady budu tak do půly, pak půjdu na jídlo a vrátím se tak na večír, někdy do 7. 7 hodina. Ako? 7 hodina tady budu. Do 7? Ne, že v 7 půjdu pryč a v 7 se vrátím. My jsme potom zahrali, nebo... No tak v kolik přijdeš? Takhle. 6. 6, tak to tady budu asi. Je někdo z vás na prostředí mostu? Já? Super, tak to za tebou. Dobré, já musím, čau. Čau, čau. Ale nemám ho. O 6 tu budeš? Jo, budu. Jo. Dobré, čau. Zdar. No já si v 6 budu skončit. No, a já jsem teď umřel. Dobré, čau. Zdar. Hej, já jsem teď umřel, tyjo. What the fuck?